Sklípka největší je největší žijící pavouk. Jeho délka dosahuje až 30 cm a žije pouze v Jižní Americe. Tento pavouk je jen o 20 cm menší než největší žijící pavouk vůbec. Ani s jedním z těchto pavouků se tady v Čechách nejspíš nesetkáme, ale kdo z vás by o to měl zájem?